mě na mě, jo, ne na ostatní, teď na mě. Ještě... Jo, tak ještě já to budu bleskat teďka, jo, tak dívat na mě. Všichni, i mladý. Pojď, pojď se. Tak podívat na mě. Hey, hey, hey!
Romane, zůstaň mi! Počekej! Martin Hrvák. Na hudu!
Ahoj. Tata devata minuta putere sten copu. Hai să facem de botul la super gura de rostice. Orice să vedem jedna nula. Okay.
Kosovo, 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 Kronice wielne!
té hry. No, no tak ze štěstí, no. Boda. Ale aspoň bod, no. Aspoň bod. Jo, ahoj, ahoj.